A jdeme se podívat na dnešní sadičku, teda 200 pinňourů za 10 kaček na bonus Yokiroi 81. A pojď do nás. Dráčku, dráčkovitá. Dobrá obsoulož hnedka na začátek, no. Tak 1070 korun tady máme, ty kráso. To je dobrá výdoška, no, lehce jako přes půlku nic moc. Jako vypadá to hezky, ale bohužel nám to moc nedělá. Ty brďo. Ty brďo, 285, skoro 20x. Tak ale bonus na to. Bonus na to. Yes! Jen si tady zastěžuju, že to nic nelétá. Už tady máme B-Queena hnedka potom otočení se zadá, čo ne asi. Dobrý asi ne. A jdeme se podívat poprvé tady na streamošina tady toho šejkovacího zabijáka a jeho bonusáček. A bože, to není úplně bordel hlavně. Dobrý. Aspoň něco máme. No jebo, šejkuj to pořádně. Tak, pěkně, B-Queen, dobře. Cítím lehčí problém. 750 tam, ty krásos, to nemohu sejfnout. No, koule bombardačku, pane bože. Jo, se ti urve úplně náprsní kapsy všechny. Hezký, pěkný, jablečná linie. No, konečně něco lepšejšího trošku, panenko Maria. Mek talířek do... No tak, nazdar, děvčátka. Počkej, ty uhní ty mince, ne, asi. No, dobrý. Pěkný talířek, kam to zmizelo? Do Pikachu a... No, tak nic. Jdeme dát trošku prostoru tomu Grázlovi, pane bože. Jestli tam konečně chytíme ten bonus, nebo ne. Zkusíme to za 20 a uvidíme. Tak jdem na to, no. Tak pojď ze usy, pane bože. Jo,
Ano. Zapol, prosím. Já to bohužel nejsem možný vykázat. Bylo by za tisíkrát, když se dotáčte, ale mě to bylo. To je šílený. No je to učím, ale nějak se nelíbí. Ale nezapěl se, kdo potřebu. Nic jiný nenajde. Jde bohu zapěš. Na to mě asi bohužel, načkám na můj pánu, co musím se kvůli prostě. Nemám na prostě, musím se tam musím. Nemám na prostě, kvůli prostě. Třeba teď, ale jako hodně posilu, ale mě. Prostě tady už jaká frázi dáčí, to je to se žalo 17, ale pak už jsem měl 17, to se Uf jo. Měla tě, že jsem říkal, vypadá takhle, že jako nemůžu nic říkat, že patrkázat. Ve vězi dala, musím se mít vlastně nějaká prostě. Nechápeš, nechápeš. Jako už mi to pejsel, takhle. Kam už ona to bude kam, normální kap. Takže jako nekrásné říkám, jak vždycky chtěl bys, no, nestáš. Uf jo, šmejda. Spadě, že jako tam tam bude vyrazovat, ale to bylo hodně, to Výborný, no, výborný, tak dneska jako evidentně není úplně automat day, bohužel, no.